A čau lidi, já vás vítám u dalšího videa. Dneska jsem se chtěl omluvit za to, že hodně dlouho nevyšlo žádný video. A to z toho důvodu, že jsem byl teďka hodně nemocnej. A hodně jsem totiž lítal po venku, no, takže chci se vám hodně omluvit. Zároveň mám teďka bolesti v krku, takže nemůžu moc mluvit, proto jsem nechtěl moc natáčet videa. Mám to už tak týden a jako mrzí mě hodně, že nevyšlo žádný video. Jako není to sranda, no. Takže já jsem se vám chtěl omluvit a od dnešního dne už budou videa vycházet pravidelně, takže čau.